pořadu Proč pít vodu. Na začátek si tady přivedeme jednoho hosta, Kateřinu Citlovou. Dobrý den. Dobrý den. První otázka zní, proč pít koutkovou vodu a proč nepít tu balenou? Takže koutkovou vodu pijeme, protože je zdravější a v tom plastu je hodně bacilů. Děkuji na pozornost. A druhý host je Gabriela Štrůzová. Dobrý den. Děkuji. Když si koupíte v obchodě balenou vodu, tak ten plast se rozpouští do té vody a je to prostě nechutný, strašně fuj. Ale prostě, když si můžete načupovat doma vodu z kohoutku, tak to je zdravější, lepší a můžete tím zalívat kytky. Děkuji moc. Třetí host je Tereza Šenkaříková. Dobrý den. Dobrý den. Balená voda znečišťuje prostředí. Děkuji, naschledanou. A čtvrtý host opět je Kateřina Cintulová. Dobrý den. Tohle určitě nevíte, protože je to hnusné a škodlivé na tělo, takže si radši vemte čistou vodu z kohoutku a berte zdraví jako rybička. Já bych měl Terko. Naschledanou! To zpravodaj Waterfront. Přejeme vám šťastnou náladu a děkujeme, že se na nás díváte. A položíme vám první otázku. Jaká voda je lepší, balená nebo kohoutková? No, já bych řekl, že kohoutková je lepší, protože nemusím chodit až do obchodu. Já si myslím, že je kohoutková lepší, protože je levnější. Já si myslím, že když si koupím balenou vodu, no, tak je to znečišťuje životní prostředí, takže kohoutková je lepší. Dobrý den, je to dneska tady nová otázka. Proč byste měli pít kohoutkovou vodu a ne balenou? Na to odpověď nám přijde odpovědi Míša, Lea a Katka. Dobrý den. Dobrý den. Proč byste měli pít kohoutkovou vodu a ne balenou? Já si myslím, že kohoutková voda je zdravější. Já si myslím, že plast z balené vody je nižší životní prostředí. Já si myslím, že kohoutková voda je lehčí než balená voda. Takže jsem chodí do obchodu pro balenou vodu. Dobrý den, vítám vás u kohoutková voda versus balená dnes Aničkou. Náš host je Agátes. Dobrý den. Dobrý den, zeptám se ho na otázku. Jaká voda je lepší a v čem? Samozřejmě kohoutková, ta je levnější, zdravější a čistější. Ano, naschledanou, to si zapamatujte. Dobrý den, dneska je 17.5.2019. Dneska budeme probírat kohoutkovou a balenou vodu. Ptáte se, jaký je rozdíl? Tohle dostupuje přijde vysvětlit profesor Čvachta. Dobrý den, profesore Čvachta, vysvětlete nám to. Dobrý den, dámy a pánové. Takže rozdíl je prostý. Kohoutková voda je zdravější a levnější. Za to balená voda je o trochu horší a dražší. Děkujeme, profesore Čvachto. Dneska jenom diváci. Tak to vidíte, diváci. Dneska jsme si dokázali, která voda je lepší. Naschledanou.